Milionářem chce být v dnešní době asi každý, ale jen malé procento mladých lidí jde tomuto snu naproti. No a doslova přehlídka talentů, kteří mají nápady a dostatečnou vůli své nápady také převést k reálnému podnikatelskému záměru, se sešla na slavnostním galavečeru soutěže Můj první milion. Předávání cen se ve Zlínském technologickém centru konalo 6. dubna a šlo o tečku za už 10. ročníkem této soutěže. Každý ten ročník má něco hodně specifického, přináší zajímavé lidské osudy. Pro mě vždycky pár těch záměrů je tak inspirativních, že s nimi žijeme ještě další rok. Gala večer byl především o předávání cen a také o předávání zkušeností od těch, kteří soutěží už dříve uspěli a dokázali svůj podnikatelský záměr dotáhnout k reálnému podnikání a výsledkům. Na čem se pak všichni jednoznačně shodli, je velký přínos workshopů a rad od poroty, která se snaží nejen hodnotit, ale především pomáhat mladým začínajícím podnikatelům. Já když jsem do té komise přicházel, tak to trošku připomínalo maturitní komisi. Připouštím, že z toho jsem úplně nadšený nebyl a dá se říct, že jsme s Danielou, s Petrem a s tím týmem těch lidí otočili úplně tu filozofii, že se těm mladým lidem bude prostě radit, pomáhat a víceméně ta akcelerace bude probíhat a ta zpětná vazba již v rámci toho hodnocení. Tak, aby oni před nás nechodili jako před komisi a nebáli se, ale došlo vlastně k tomu, aby si odnesli hned nějakou zpětnou vazbu a v rámci toho workshopů a těch akceleračních věcí ten záměr dokázali během té soutěže někam posunout, jo? Což dneska asi je vidět. Pojďme předávat. Pro ty nejúspěšnější záměry připravili pořadatelé ceny v celkové hodnotě 250 tisíc korun. Se středoškolskými projekty se tentokrát přihlásilo 25 mladých lidí a tou úplně nejúspěšnější se stala Tereza Nováková za svůj projekt Cukrářská výroba Máj. Ta porotě představila výrobu moderních i tradičních zákusků pomocí unikátní šokové mrazící technologie. Výrobky tak vydrží podstatně déle čerstvé. No, jsem velice překvapená, nečekala jsem to a jsem velice za to ráda, že jsem teda donutila mě to přemýšlet o tom, o mé budoucnosti, abych s tím začala něco dělat a věnovat se tomu víc. V rámci soutěže Můj první milion jsou tradičně vyhlašovány i speciální ceny. Například cenu za podporu podnikatelského myšlení u studentů si odnesla střední odborná škola Josefa Sousedíka ve Vsetíně a na stejnou školu putovalo také ocenění nejaktivnějšího pedagoga paní Františce Vyškovské. Speciální cena Technologického inovačního centra, kterou je kancelář v podnikatelském inkubátoru na rok zdarma, získal projekt Můj tedy. Cenu ČSOB pak přebrala Hana Toráč s projektem Niami Mami a cenu Czech Invest získali Tomáš Petržela a Lucie Husárová. Za jejich záměr děláme doplen. Ceny se rozdávaly také v nejvyšší kategorii, kterou je kategorie vysokoškoláků a veřejnosti. Na příčku úplně nejvyšší dosáhl projekt Můj tedy od Tomáše Vančíka a Pavlíny Frdlíkové. Nemůžeme tomu uvěřit, ještě teď z toho se zpamatováváme, samozřejmě máme ohromnou radost. Ohromnou. Tím hlavním gro je personifikovaný plyšový medvídek pro 4 cílové skupiny a tou první budou děti a medvídek jako výuková pomůcka pro mateřské školy, základní školy a zvláštní školy. Ta jedinečnost je v tom, že každé dítě si ho samo poskládá přesně dle svých představ a výuková pomůcka je v tom, že na našem trhu taková pomůcka chybí. Pro nás v podstatě ta soutěž je třešnička na dortu, protože každodenní práce je o tom, že není tak vidět. Mnohdy ta poradenská činnost se nedá spočítat, nejsou to výrobky, ale myslím si, že je hodně důležitá. A já jsem tady v té soutěži říkala, že za těch 10 let se potkávám s lidmi, kteří dneska mají své biznesy nebo už je dokonce i prodali. A potkáváme se a vzpomínají, že tady kdesi začínali a že jsem docela ráda, protože mě to přináší tu zpětnou vazbu a ta je naštěstí velmi dobrá. A jak tady řekli doleři, prostě žijte své sny, tak moje heslo je odpracujte si svoji realitu, abyste mohli žít své sny.